vítám. Co to má nůžky umpalu? Severní Umpalumpí a jižním Spojeným královstvím Umpalumpí. Tak to se mění válečný stav. Tím pádem musíme co nejrychleji ukončit konflikt, aby jsme mohli zase začít těžit ořechy. A dobře, 3, 4, Ať víš, jak si daleko. Aďa. Aďa, to budeš pojď. Luke, máš tam vajíčko? Jo, šlíte! My jsme asi něco pokazili. Ne. Podívejte se, tady to nevychází. Počkejte. Vidíte, to je velmi špatná zpráva. Neumím číst. My jsme asi trošku pokazili ten rozvoz. Jak jste mohli pokazit rozvoz? Naše peníze se jaksi dostaly do švýcarské banky a... Naše čokoládové peníze se dostaly do švýcarské banky? Ano, naše čokoládové peníze se dostaly do švýcarské banky. Co si budeme dělat? Blbý sen. Nemáme na to celý den. Počkou. Necítit čerstvý vzduch? Doufám, že je to švýcarský vzduch. Kaž? A když se tak koukám fakt do dálky, tak jsou tam švýcarské hory. A po nich běhají švýcarské krávy, takže jsme asi ve Švýcarsku. Takto! Vítám vás u večerních zpráv televize Znova. Přinášíme vám ty nejžhavnější novinky z celého světa i z domova. Celý svět ohromila nečekaná katastrofa. Z oceánu za tímto problémem stojí Willy Wonka a jeho umpalumpové skuchtíky z jeho továrny na čokoládu. Rybičky z čokolády, které vytvořil, se při převozu vysypaly do oceánu a ožily vlivem záhadné látky a zagresivněly. Zákeřné rybičky z továrny Willyho Wonky začaly požírat námořnické lodě, potapěče a také ponorky. Přesvědčte se sami, předávám slovo do terénu. Slyšíme se?
My se nacházíme u oceánu, je to absolutně strašné, extrémní, nečekané. Loď byla napadená rybičkami. Proto se ptáme, kde je Vonka? Say ho! This is my západ, not yours. This is mine. Hi, I'm Chocolate Pralinka! Oh, lots of room inside me! This is my revier. You are go out. No. Here is my revier! No, this is my revier and this is my cow. Oh. No, no, no! Co já nevidím? I've got a tragic tale for you. A předávám velení našemu Dojimíru Kravaňovi. Get out! England! Are you 100% sure? Yes. Whisking. We're amazing! Bonbon! Crazy! Jeden dešník, jedna svačina. Jsem stará paní, old woman. Takřka nemám nikoho, kdo by si mě poslechl. Teďka přemýšlím, co s tou záležitostí s tím hnusným, sladkým jako prase americkým, nechutným, který byl horrible Donutem. Fuj, co si mám dělat? I have one idea. Co kdybych se obětovala pro svou zem? Co kdybych udělala tu největší oběť a sama šla proti tomu Big Donutu? Černé na bílém. To je malé! To je můj konec! Jak je to možné? Je to tvůj konec. Jak je to možné? To není možné. To je nějaký zlý sen. Ústa zlatých kuponů. Tak, co to teda znamená? Co to znamená? Jak je to možné? Zavřeme tvoji továrnu. Ne, to se nemůže stát. Zítra si ji převezneme my. Tady to je napsané. Vidíš?
Je to tam a podepsal si to, podepsal. Zavřena od data nabití smlouvy. Dne 19.7. od 18.00 navždy. Ano! Ale továrna! Jediné mé dědictví! Klobouk. Jediné mé dědictví! A klobouk, to není možné! My vás tady vykrmíme. Což si můžete přepočítat, že to je mnohonásobně víc. Zkusili jsme vás najít nejbližší továrně na čokoládu. Já si musel hledat. Ale co tady u Stabobů děláte? Inu, o továrnu jsem přišel. A s ní jsem ztratil i všechno. Zatím jsem celý život stál. Teď nemám nic. To není pravda, máte nás. Máte nás? Co kdybychom zničili tu smlouvu? Jo, co kdybychom ji spálili? Získáme továrnu. Nevyšlo. A na 6. místě se umístila skupinka Prkínek. Kleště nebo misky? Na prvním místě celého snažení se umístila skupinka Mise. Tak, těší se domů. On se to pošle. Ne, chtěla jsi říct ne. A klidně ještě trošku. A i víc.